Přátelé, dobrý den, vítám vás u dalšího videa Evropy Universalis Unbanneru, kde právě probíhá hrozná válka, takže já se musím rychle vrátit do hry. Tak. Tak a je to. Už jsem tady zase. Ježíš, kouká se na nás vlastně někdo? Myslím si, že ne, že odešle. Jo, ty, jo, počkej. Asi 8 lidí, ale jenom my? Jenom my. Tady zase Slavik. Počkej, já se nedostanu tady přes ty. Má 8 těch heavies. Já se nedostanu sem, sakra. Ty vole, ghoulové jsou na Battlefieldu, zavolejte Witchera. Jo, aha. Máme diváky. Máme. Děkujeme za věrnost. Taky neznámý. Nevím, jestli je to teda aspoň tak částečně zábavné, ale jako se do prdele. Serian zautočil na komand. Tak já počkat, já vypnu, aby mě nevolal do válek. A dám si kamoš. Jo, a možná mu dám že vypnu tu alianci a zkusím na ně pak skočit. Ty vole, já možná umřu, ale. On má komand, má jenom devítkovej tech. To je blbý. Ty vole, tak já stejně umřu na něj. Na toho spojence, jo. Tak on má nesmrtelnýho prostě super elfa. A já jsem si teďka omylem dal tu harpy, kterou nebudu volit znovu. Vlastně. Nikdy. Já musím zkrátit doby voleb. Já to už mám. Dobrý, no. Co on má za lodě? Asi ten. Jinak chtěl bych říct, že kdybyste někdy zavítali do mojí holdy Hul Jorkant, tak je to Beautiful Underground Cave a dává mi Monthly Splendor 1. Jo jo, ten mám od začátku taky. Hul Jorkant je holda, ze který přišly orkové. Proto se orkové budou orkové, je to po Jorkat, jako Orkat. Jorkat. Je geniální. Ten orkský kmen, co sídlí původně v Amaldiru a má ty dvě holdy na začátku, tak má skvělý mission tree, který odhaluje, jakoby, kdy se ty orkové vzali. A hledá, jako různě po celém světě, hledá prostě stopy o tom, jako v různých slovesných tradicích, jak se stalo, že ty orkové přišly prostě a byly vedou tolik. To je romantický. Hele, Dušane, ty chceš reálně tady garantovat toho trpaslíka vedle mě? Reálně chci, to je můj jediný, který mi dává bonus do náboženství. No, bez něj já jako nejsem schopen udělat tu věc. To je jako jediný, co mi dává jako něco k náboženství. Od začátku ho tam jako garantuju. A on tě dává za nějakou provku jednu? Jo, za ten jeho hold. Ten mu klidně nechám. Já potřebuji počet provincií. OK, tak klidně, jako pokud mu necháš ten hold. Dokud budeme přátelé, tak rozhodně. Určitě, tohle je něco úplně jiného než klasická mapa, jak se koukáš. To je nejenom to, ale je to dokonce fantasy mod, kde teďka hraju za elfa, že jo, a jsou tady kouzla. A tak vůbec, je to úplně totální předělávka. Ten opravdu skoro všechno tady je předělaný, takže... Takže tak. Jo. No, přemýšlím, jak to uděláme. Možná naházím co největší offensive war. Potřebuji ho zbavit toho spojence, tý Katery. Vidím třeba Katery. Někoho, komu bych mohl škodit. Jo, vidím, dobrý. Ty vole, to jsou obří armády, tady se perou prostě statisícový armády na tom východě.
A ty hobgoblini prostě sice mají ten nízký tech, ale je jich tak hrozně moc. Že prostě oni vyhrávají. Tak já možná fakt zruším tu alianci. S tím. Hobgoblini vyhrávají? Jo. Jak si udělám? Jo, musím se pohnout z místa, nemůžu tady prostě sedět celou hru. Jako tohle je pak šance, no. Tak. To není nic lepšího, tam nemůžeš vykoumat. Marku, mohl bys mi přiházet ty provky? Prosím. Yes. Děkuji. Díky. Čínám. Jsem rozuměl jenom Číňan, ale... A Čín? Jo. Taky jsem slyšel jenom Číňana, takže... Ty vole, počkat, to je nějak moc agresivky, jak to? Ty vole, to je nějak strašné. Jiný náboženství, jiná kultura. To je pár provek, já jsem chtěl vzít... Opravdu jenom pár provincí? A vyhal jsi Dragon Quest? Nedal, protože jsem se bál, že se nedostanu na ten ostrov, tak já to udělám. Takhle to by šlo, okej. Okay. Tak já vezmu jenom jednu tady provku a zbytek dorazím potom sám. Časem. Děkuju, Marku, děkuju. Prosím, kamaráde. Já jsem možná neudělal dobře, že jsem elf, tak, protože mám volby jednou za 25 let. To je špatně. Takže na to výhodu, že jsi toho 6-6 elfa hrozně dlouho, že jo? No jasně, ale já to chci mít pořád. Ne jako, že jsi jednou za 25 let, to chci mít furt. Počkej. Arbaran odmítl bránit Salorem tentokrát. Kdo? Kde? Vůbec. A ne, to co předtím byla ta naše velká válka, tak ten stejný malý národ napadl zase Lorent a... No ale předtím ho nenapadl Lorent, že jo? Ale předtím byl napadl Lorentem. Cože? Ne. Lorent napadl předtím ten Salore. No. A ten bránil Vex jako císař a my jsme byli jeho spojenci, takže jsme šli do té války. Ano. Lorent byl agresor. On to neudělal. Ano, to... A teď konc, Lorent znova napadl Saloren, ale císařem je Arbaran a ten odmítl ho bránit. No, protože to je prostě debílek. Aha, vidím, Revy už měl názor na císaře. No, protože už je jiný císař, že jo? No, tak. To dává smysl. Jinak už mám taky opravenou holdu, je to 68 teďka. Ale ty tam máš ten postih, že nejseš subterranean race, ne? Ne, já tam mám ty, tohle, Dwarven Majority. Jo, okej. Jsi takhle tolerantní, jo? Jo, jasně, pokud vyznáváš správnou víru, chápu. Ano, přesně tak, když vyznáváš správnou víru, tak jsme nejvíc tolerantní na světě. Tak co, Will, chceš na tom finančně? Pomalu se vyhrávám z nějakých dluhů, protože jsem nevěděl, jak tady funguje v té zemi. A pořád takový nestíhám nic. A kolik to, ještě máš dluh? Teďka 283x300, 900. Počkej, to bylo 1500. Stovku. Ne, předtím to bylo 1500. Nemůžu mít zadluženého spojence, to je ostuda.
Na tom není dobře finančně. Fucking císař na tom není dobře finančně. No a taky když je císař blbej, že jo. No. Kdyby se do toho neplet a byl tam ten původní, tak by na tom byl finančně dobře. O to bych se postaral. Gorte, přidáš se mnou prosím tě do války s... Ježpane, co to je Woodwell? To je někde tam úplně prdeli, ne? No právě, s Ashenyande, který je spojený se samýma minorama v zásadě. To jakoby klidně přidám, ale jakoby jsem tady nějaký... Já jsem taky tady týká válce s minorama, takže můžeme jakoby válčit proti minorům spolu tady. Okay. Každý u sebe. Já potřebuji být to Empire. 40 development do Empire. Ty už máš takovýho devu, jo. Tak jsi velký ty. Nejsem takhle velký, to zhodně. Dobře, nejsi. Ty říkáš minor, ale tenhle ten pár je docela velký. Jo, ale já ho jako víš co, jako není to... Není to císař, takže já jsem dost nadšenej jeho relativně malou velikostí. Že výjimečně nebojuješ s císařem, co chtěl říct. Tak no. Je to docela příjemný zpestření prostě. Tak, úspěšně se mi testuje pevnosti. Jenom nevím, jak bych dostal do jiný pevnosti, do jiný holdy. Trpasičí majoritu, opravdě. Jako, nepotřebuješ že... trpasičí, můžeš tam brát... No dobře, já tam mám jenom elfy, nikoho jinýho, takže bych tam chtěl kohokoliv jako pozvat vlastně. Tak asi pak, když máš nějakým způsobem integrovaný, tak když je někdo expeluje, tak oni můžou chodit k tobě do jo, ale... No, ale majoritu nezíská, majoritu ne. Majoritu ne, no. Oni chodí tak nějak náhodně. Jako občas mi tady někdo přijde. Ale vlastně chodí... Už takoby, že jo, oni hlavně hodně chodí na začátku, když se všichni belou mezi sebou. Jo. Tak spousta zemí purgeuje. No, jasně. Takže no. To je ta doba, kdy chodí hodně, ale teďka si myslím, že už to zase tak častý nebude. Aha, ještě jedna možnost je, protože máš akceptovaný a třeba v nějakých vedlejších prvkách, tak vyloží manuálně zkonvertit kulturu. No, to bych mohl, to je pravda. Ty vole, proč mě to nenapadlo? Oni tady jsou všude elfové totiž, jasně. Já jsem to asi zkoušel a... Jsem totiž... Někde uvnitř budou ty orkové a goblini jako původní rasovky provinci. To mám, jo, mám to tady, už to začínám dělat. Děkuju, dobrý nápad, pánové, dobrý nápad. Já vím, že já jsem takhle za trpaslíky konvertil, ale i za jiný, že jsem se tam nadspal právě koboldy nebo někoho, jenom natáhl si vedlejších těch všech tunelů. Jo. A počkat, já jsem chtěl vypnout military a zapnout si zase vydělávání peněz. Tak. No. Pár dukátků navíc se hodí. Helejte, když budu... Kolik mě bude stát 9 kolonií s 2 s kolonistama? Hodně. Vydržím to jeden měsíc? Jeden tík. Ty vole. Jo? Nebo ne, to říkal Han. Jo, tak. To asi jo. To asi bych mohl, ne. To já budu potřebovat... Čtvrtá kolonie mě stála 18. Myslíte, že bych mohl pak... Že bych mohl v jeden moment poprosit něco jako o jedničku nebo o pauzu výjimečně? Pauzu ne. Jedničku jo. Jste přísňáci. A prosím tě, proč to děláš? Nebo máme já potřebuji mít 40 nekorovaných provincií v jeden moment. To teďka takhle. Mám rozjetý války, kdy budu, když se dostanu na 133. Měsíc, to není ani... Myslíš, že nemusím čekat na tík? To nemusí jíknout určitě. Asi ne. No ale musím čekat na kolonistu, on bude chvíli cestovat, že jo? Jo, tak ono to bude víc jak měsíc. To bude víc jak měsíc, no. Tak to můžeme nechat poštět. Respektive musíme. A stejně je to jako divná mise, teda musím říct, fakt divná. Jako mnohem příjemnější by bylo, kdyby Dušan třeba jako... Mě neškodil.
já ti škodím, já na tebe zaútočil od začátku. Ne, tady si vzal jako true dagger, kterýho jsme měli dohodnutýho, že mi ho necháš pro tenhle účel. Takže to bylo už minule. Ne. Ty už jsi jako goblin, ty. Dobrý. Počkej, to je pochvala nebo urážka. Já nevím, goblin, jsou nějaký monstra, podle mě. Už nejsou prej, ne? A který? Jak vypadají tvoji panděláci vlastně? Jsou zelený, ale mají hezký čepice. Ale jsou teda moji fakt... panděláci nikdy nebyli zelený, prosím tě. Nebo jsou teď? Jsou zelený, promiň, ale já vidím zelený. Já ne? Aha. Já jo. Já mám modely asi totiž, no. Aha. Ale možná jako takhle to. Takhle. Ne. Prosím? Mám se podívat na hobity? Počkej. No. Já tě nevidím, takže... Jo, počkej, už tě vidím tady. Máš klobouček a knír, ale jsi normálně vysoký. Já to mám zaplý, ale... A myslím, že Ashenyande má černý klobouky jako cylindry. Dušane, asi kdybys mohl, tak bych tě poprosil... Že bych s nima válku dál a tu holdu jim nebudu brát. Nebo nějaký ty jeskyně. Okay. Co to máš za modely, tyjo? Ale já ti řeknu, kde jaký? To bude na tise. Ashenyande. Ti to nevadí. Ashenyande už nikdy žádný armády nemá. Aha, tak to jsem viděl někoho jiného tam projít. Takže jde ti primárně o to, aby si měl ten bonus za náboženství. Ano, to je jediný. Já myslím, že goblini tam budou tolerovat nějaký sanctuary trpasličího obyvatelstva. Ale co mám já? Já mám takový vaguse v takový divný potupný hučce, že jo? V takovém velkém širokém klobouku. Nevím, jestli je to potupná hučka. Já vidím totiž takovou bílou kondomovou čepici s pérkem. Já vidím široký klobouk s červeným pérem, široký kalhoty, kazajku s šedým lemováním. Aha, tak to vidíš úplně jiný jednotky než já teda, no. Možná a co má, co to? Hrajeme co to máš za spadek? Co to máš za sprite? Nevím, já si myslím, že... Občas nakoupím nějaký, ty. Já občas nakoupím úplně všechno, co je možný koupit, ty vole. Okay. Já mám úplný shopping spree, vole, a... To je úplně na smart, jo. Ty vole, já dostal event na 10 disciplíny. Ty vole, to je jediné. To prostě musím dopředu. Musím na toho nebyla skočit. Jak dlouho to bude trvat? Ale hobbitem, jak chceš vypisovat ten Dame's Crown, prosím 6 tě. Let jenom, jo. Tak to je blbý. Tam to abys vyrazil. No já mám mír, že jo. Já nechci přes 5 stabilitu a 90 agresivky. Jako, řekl bych, že to skoro zní, jako kdyby tě ta hra tak jako, no tak, jdi do toho, ty to dáš. Jako jo, no. Obyte, vypisuj Dame's Crown, prosím. Proč? Já ho chci jak vypisovat. Jo, ty s tím válčíš a nemáš půl zemí, jo, tak jo. No. A kolik má Dušané armád, když s ním nebudeš ty? Ale já nevidím, já ho jenom grantu. Aha. Když to zrušíš, tak mě to ukáže. Ale já půjdu přes ten... Ne, mě to hodí do minus dvojky stability, to je debilní. Ty vole. Je to tam, nebo je to pryč takhle. Jo. Mají tak 20 a dělá 26, to je úplně málo. Už vyhrává s tím komandem. Nevím, kdy to budeš písovat, prosím tě? Já teďka klikám. Jo, ok. Že i ta Ketera má víc vojáků než já. Ale Sariant nemá žádný rezervy, ale má 310 tisíc mužů. Na v poli teďka. Máš to tam? Děkuju. No. Co je? A nic, tadyhle Erdance, taková velká země, co jsem si říkal, že by mohla být zajímavá výzva, tak měla na chvíli Witch Kinga a dostal jsem Warrior's Steel. Jo. To je to zase... Kamaráde Gorte, kdyby tě moc sralo být v mé válce, tak si opět můžeš whitepeacenout, já bych to ještě chvilinku chtěl v ní zůstat.
smrtelných. Teda, prosím. Vampíři už zase neorganizují maškarádu. Proč pořád musím znovu organizovat maškarádu? Ty? Jaký vampíři? Lidi, smrtelní lidi, co tak umírají na běžný jako, nemoci. Já bych totiž nemohl být spojený s upírama. S kým? No právě s nějakýma upírama, že by to jako nešlo. Kdyby tady náhodou nějaký někde byli. Tak to asi nešlo, protože... To nejsou, že upíři, tak s nima nemůžu být spojený. Tak. Ne, jasně. Jako to je no shit. Přesně. What? Nevím. Pardon. Tady mě občas zarazí některé věci, jo, jasně, to je ten age bonus. Si říkám, že mě najednou stojí lightshipa 10. Já jsem si říkal, že by měla revery třeba nastakovaný nějaký hrozný bonusy, no to je ten age bonus. Tak nějaký bonus asi má, ne? Asi má, ale já to prostě nestihl nikdy načíst. Co zas můžu? Hane, doufám, že se ti jako na hranicích nestakujou nějaký kentauři teďka. Zatím se to neděje. Dobře, to je úplně v pořádku. A tam mám teďka, tam mám i nějakou pevnost, ale já tam udělám řadu pevností. Co ty na to? Nebo je to chyba? To minimálně tam jednu udělej v těch kavernách. Jo. Jakýkoliv kaverny je, udělej slaboučkým vlastně. Tam udělám dvě. Co tam je nějaká pojistka. A já koupím ještě nějaký děla. Děla určitě pomůžou proti nějakým týpkům tady. Už počítám s tím, že do té války půjdeme. Ne, já počítám s tím, že půjdu do toho svého bývalého spojence co nejdřív. Bohužel tam bude i Ketera, která je taky great power, ale... Ale to se nějak vyřeší. 100 000 vojáků by na ně mohlo, ne? Budou mít jenom čtvrtinu toho, co mají oni. Já potřebuji bambilion peněz. Nemáte někdo bambilion nebo dva? Bambilion nebo dva bambiliony. Moje všechny by se říkají stav všude manufaktury a upgradeuj wondry, co tu zatím jsou. Takže, jakoby... Lol wondry. Jako... Já bych svýho Sašu wondra hrozně rád ty vole upgradeoval, ale prostě, tyjo, nevím, já to mám brát. Jako. Na levičák, aby se ho rád upgradeoval, viď? A to by bylo... No, vlastně nevím. Mně se to tam víc líbí bez něj, ty vole. Yes, utlačování halflingů mi zlevňuje development. Počkej, to o tom ani nemluv. Cože jsi to řekl? Já myslel, že halflingy můžu. To nejsou hobiti, to jsou halflingové. Řekl jsem, že hobiti jsou super, že mi zlevňují development. Ty asi to by se stane, co se stalo mým právě teďka poradci, tyjo. Vyhodil z toho. Jakože vypadne z toho. Právě teďka asi spad do moře z lodi, jo. Jde. Ale proč pořád u mě děláš jako spát? S nějakým kolíkem v srdci a na sluníčku. Jo, abych mohl dělat Slender Merchants. A proč Large dělat, jako? Opress. Nebudu to dělat, ale kdybys jako mi řekl zlá slova, tak to udělám. Ohohohoho. Vyjednává. Ale ty to neuděláš, takže... Large oppressed. Je to v pohodě. Co to znamená oppressed? To znamená, je že to mají stiskem. Dostatečně velké nody pro pohodlný život. Ale jo, já ruším. Jo, velký doly, který bych možná mohl říct, že vypadají trochu jako povrchový doly. Jasně. A jsou šťastní, že jo? A totiž, kdo není šťastný, tak není.
No jako je to large minority, takže jsou určitě všichni hrozně šťastní. Mají pěknou, hezkou, velkou komunitu, viď? Přesně tak, mají masivní komunitu tady na tom malém ostrůvku, kde kutaj slaves. Začíná mi to dávat smysl. Tak kdo mi za 8 měsíců pomůže s válkou proti největším utlačovateli a heretikovi tady v okolí? Bys počkal díl, že skorvurí? Bys počkal díl, tak pomůžu, ale... Hele, Hovana, jestli vyhlášíš korvurí válku, pošlu ti přeším tady tu strašnou věc. Když ho zbiješ, a osvobodíš všechny hobitky, jo. Kdo jde, jako... Mám spoustu jako dobrých vlastností, ale neutlačování hobitů mezi ně nepatří. Ach jo. Je to tak. Tak já ti když tak, Hane, zavolám později. Jo, no. Teďka ještě mi čeká tady asi jedna válka a pak už to snad budu. Jak klikat, ale je to hrozně. Pracovití lidi to jsou, Revy, to cením. Pracovití lidičky. Já vím, že mám tady 120 000 manpower, potíže, že ona prostě zmizí a nevrátí se. Nevrátí se. Jsem ochoten ti do toho jít pomoct úplně se vším všude a být navždy kamarád za přesně dvě provincie, na kterých mám velký zájem. Sakra, jaký? A jedna u tvýho toho vazala, Ebert Hill, New Tivkore, takový ten ostrůvek. Jo. A jedna Peer Isle, přímo jakoby uprostřed tebe, mám na to tady myslel. Aha, ne. Okay. Já jsem úplně v hlavě hlas slyšel, jak si to všechno poctivě píšete. Já jsem si to hlavně rozmýšlel teďka dlouho. Aha. A ne. To zní jako... Ale sláva Surrealovi. Takový ten tón, jako nikdy jsem neměl víc v píči, tam bylo hodně cítit. Ne, vůbec, já jsem jako respektoval jeho návrh. Jadar je jeho ten prorokem. Ano. Já musím, jako, to jsou jako moje integrální, nebo minimálně ta Pa'ail je moje integrální součást tady, to nemohu se jí nikdy vzdáti. Já tam vidím, no. A vůbec, já jsem tam chtěl postavit Naval Base, aby se mi tam nějaký pičák nevyhodil náhodou. Tak kluci, tam nějaký pičák asi bude zkoušet vyhodit, že víš, to má mysl. Sakra. A jo? Počkej, když tady nemáš ani claim, ty. No teď ne, já právě jako jsem to proto čekal s tím, co ti to řeknu, jsem to ještě v rychlosti celý pročítal, co tam bude. Aha. A je to nějaká předposlední mise, no. Jo, předposlední. Dobrá, oni skončili válku. Hele, mě to obarvilo to je hustý. A... Command prohrál. Ano. Ale přišel o 4 provincie na hranici. Jo. Podle mě tam mohlo umřít tak třeba milion. Ne, jako úplně... Ne, ale do prdele, Phoenix Empire. Fuck. Proč se mi to děje? Proč se mi to děje? No. To je dobrý, nebo je to... Infantry combat ability plus 20%. Administrative efficiency. Ještě musíš vyhlašovat. Ano. Hrozně dobrý, že to jsi taková věc. Já šestej. Já jsem skočil v singlu a neudělal jsem to. Ty já začínám mu fandit, asi se s ním začnu kamarádit. Ano. Počkej, když jsme spojenci. No teď jo, ty se s ním taky kamarádíš, ne? Ne. Přesně tady kamarádi. Už dávno ne. Ty jsi hrozně přelétavý, ty. Vůbec. Jednoho pohodně se zapomeneš, druhého no, zavrhneš. A to je něco jiného, že se na tebe zapomněl. už nejsou centra. Reformační. Jsi šikovnej. Mm-hmm. Šikovná kočička. Tady je prostě jenom pretender. Sláva Surrealovi! Wow. A co se děje? We shall never back down!
No. Tak Láska pachala ve vraždu nebo to má plán? Nemám. Ale už mě to tady nebavilo. Ale kdyby náhodou se ti něco stalo, tak já si se postaram ty harpy, jo. Jo, jo. Potřebuji, aby si je rozmnožoval dál. Vojáků. Co? Mám jenom 3x víc vojáků než ty. No a se spojencem 4x. Jo, to je taky teda. No a? To je můj kámoš. Pane, chtěl jsem se zeptat, no. Nepůjčil bys mi prosím tě provincie Madirun na misi? Já bych tě zase vrátil. Co kdybych tě zavolal do války teďka, co? Jedně. A to je ještě možnost. Hoane, půjdu s tebou do té války, pak když mi půjčíš ten Pir Isle na misi. A ten druhý mi dáš. Ten u toho Everdealu mi dáš a ten Pir Isle mi jenom půjčíš na misi. Ale Hoane, tak mě zavolej, nebo jako, chceš mě volat? No, vy si to přijmeš. Tak já nejsem tvůj spojenec. Ty jo, tak to je tebe hezké. To je v pořádku. Neříkám, že s tím něco jako... S tím něco jako udělám zásadního, ale můžu, já můžu intervenovat, ano. Na straně Phoenix Empire. What? Ne! Tak tu možnost tu máme, no, všichni. Chudáci, já ne, já nejsem great power. Měl byste mi fandit. Ty tady nemáš úplně jako supply limit nebo takové věci. Kdo, já? No. A jo, tady dál je. Tam jsou nějaký hills, takže ty vole, tady je hodně vojáků. Ale já se ještě potřebuji vychcát, než se tam budeme. Ty jsi elf, ale. Hele, vy jo. Jo, jo, mám 125 disciplíny, ty vole. Jsme schopni jít do velké války. Fuck. No teď jsem si zrovna vyhlásil, ale to je taková menší a střední, ty plně můžu nechat, aby se ten... To ne, tak si vylepej, to je v pohodě. Ale myslíš jako, že bychom šli do velký války, já bych do ní klidně šel. Do velký s Lorentem, no. No, no, já bych do ní klidně šel, mám tam nějaký reconquest a tak dále. Jo, já to mám jako permaclaim na třetinu Lorentu. Tam všude bydlí hobiti, no. Přesně tak. Já v některých těch místech už nebydlí hobiti, když se koukám, ale... Určitě to jsou integrální hobití. Ale furt tam jsou hobití památky třeba, že jo? Rever je vyhlásila na Bulbasaura, jo, proč? Co tam? Tam chce prudit. Kdy tam máte jeden ostrývek, že který z nich chce vyvážit. Okay. Kdy tam nežijou hobiti, já všude vidím hobity ještě. Na hobitích územích jsou hobiti všude. Já vidím jakoby, ale tak minority. Dokonce ne, dokonce v Laseanu nežijou hobiti. Počkej, to musím najít, kde to je. Vlacen a Ernesta. Co, to, hele, chcete to jak vyřešit, nebo... tu otázku? Jakou? Obytí otázku. No jo, tam je... Hej, Laurentiš, ty jo. Jo, to je takový, to jsem vás nepochopil, já jsem si myslel, že to je nějaký, bug, ty vole. Prostě ona tam je prostě napadelená ta, že jo, napadelená lorenská... Lorenská kultura a lorenský kory potom. Jo, už teď tam je lorenský kor, no. To má určitě nějaký zásadní lorovej původ, tyjo, který... Sláva! No, nula. Volej infantry. Wow, ty seš řezník. Má 125 disciplíny. No, ty taky, že jo, takže... Kupředu, zničte nepřítele. Oni mají kvantitu ekonomik, takže nemají. Phoenix má 108 jenom disciplíny. Oni jsou lidi, oni nejsou elfové. Cože? Oni jsou lidi. Cože? Když já mám taky strach. Já mám 112,5 disciplíny, jo, kurva, já jsem hrozná zrůda. S tím. To je zvláštní. Ne, generál umřel, ty vole, to si děláš prdel. Útoku. Uši. Kopředo, to je ono, doplňte řady. Potřebuji pomoc. Jejich řady 200 tisíc. 220 tisíc. 230 tisíc. Ale biju je. No právě. Tam jdu. Ale jako... chceme na tohle dát dvojku? Hmm. To zvládá v pohodě. Proč? Jako, takže jako...
Zvládá to úplně na tohle naklid, no. Já jsem zase přišel jenom koukat. Ty pičo! Surael! Vítězství. Tu holdu potřebuješ, aby mu zůstala, jo? Děkuju ti, Ludníku, děkuju. Co? Takhle v pohodě, jo? Kde jsi mě pomohl, bez toho bych to nedal. Tak a kolik mi zbývá? Ještě 3. Potřebuji udělat 3 kolonie. Ježiš, klidně nemusíš jakoby nějak se to moc spát dopředu. Jasně, já tady zůstanu, počkej, já potřebuji porazit revoltu tady tím. A pak ještě musím tady nakoupit 10 koňů a prodat spoustu nekoňů. Protože potřebuji mít, a to je hrozný. Tady přiházet ty kontroly rovnou. Jo, rovno, děkuji. Aby kdybych potřeboval vypísovat hnedka, tak aby... Jasně tak. Recall. Tak tady prodám nějaký nekoně. A já házím ale úplně hrozné čísla teda musím. Chceme to dávat na nějaký ty menší teďka na chvilku? No, potřebuješ? Aspoň na dvojku, jo, jenom okay, to klikání. Tak... Víš, oni tam do toho mlenku se sženou, ty vole. Ale jich je... strašně moc. Málo. 39. Tak jako oproti tomu předtím, to je celkem dobrý. Tak já tam mám jenom polovičku vojáků teďka. Jo, vítěz, ty vole, to je strašný maso. Vyhlašuju hobity za nejinovativnější národ na světě. Sakra, máš 100, jo? Ještě ne. Aha. Takhle. Aha, tak co to tady jako tak by co to říkáš? To se musíš při stovce. No kolik máš? 86,8. No dobře, já mám 79, tak... Tak už musím jenom zabít teďka nějaký infantry. A mám to. Protože podmínka je, že musím mít 60% kavalery z celé armády. Aha. Vle, koukej. Už tam zase jdou Phoenix Empire. To jsou hrozný pičusové, co? Strašný pičusové. A hlavně to rovnou dostřelujou. Oni mají taky dobrý ho... Já už nemám dobrý ovládce. To je ty. Kdo tuhle misi vymyslel? Už jdu. To jsou bažiny, takže bych tam chtěl skočit na ně, jestli se to povede, jestli to nedobijou teďka. Ne. No tak to jsem tomu začít. No tak jestli chceš, tak tam jako skoč, no. Nebo no já nevím, tak do toho Irelamu. Do Medur Baru, že? Ale já tam jdu. Okej. Já jsem ale nedoplnil, protože ty vole... To je hrozně rychlý, nestíhám doplňovat pajduláky. Ale rozpouštěj se, nepřátelé. V čem? V elfech. Ve vlastní krvi je rozpouštíš. Jo. No ale jako Ludník strašně pomáhá. Kůže strašně. I'm helping. Look mama, I'm helping. No a vidím tvoji morálku. To je trošku jiná než jejich. A i ten manévr. To všechno. Prostě ty věci. Teď se tam nekoukám, jo? Teď se koukám k sobě, tak doufám, jo. Že se nestane nějak... Já taky doufám, že se nestane nic špatného. Revolty. Dobrý, už tam koukám. Já jdu dobít další pevnost. Nějakou jich. Kde má něco? Tady já jdu na ten Aska něco. Azkabar. Azkabar. Rovnou to rozstřelím. Kde ty mě prostě fakt nemáš rád, viď? Tak by jiný byli moji spojenci, takže... Já můžu intervenovat. Ne. Chceš můj spojenec. Můžu intervenovat, ale... Proti Luníkovi by to bylo to... Hrozený. Dali Luníkovi. Hrozený tenhle mise, zastřelte mě. Jo. Máš to? Jo. Hurá! 25 do konce hry, Cavalry Fire. Dobrý. Kdo koho zastřelí? A teďka se mi rozpadne země.
jako, že splnili svý cíl, tak už právě takže to bylo. Byl nějaká petrova. Co jiná? Jo, jseš pausklan. Pausklan. Sakra, jo, já jo, mi špiony. Ale teda ta mise je hrozná. Hele, druhou armádou jdu asi do toho Iralamu, jo? Zkusím je tam chytit na těch bažinách. Tady, okej, tak já tam pošlu... Je, já prodělávám. A jakmile... 97 za kolo? Oni to taky rozstřelili potvory. Ups, 97 za kolo. Já nechci prodělávat 97 za kolo. To je v pohodě, ne? Jsou ty kolonie. Lezu tam, jo, Luňku. Můj hrdiný přítel. Okej. Je jich jenom 300 tisíc, to je v pohodě, to dáme. Jasně, to je úplně na levačku. Ale jako, ideje jsou zajímavý, no. Jsi dal i nový ideje? Já doufám. Ne, oni se dali ideje automaticky dokonce. Jdu ti tam pomoct. Dobrý. Hnedka tam mají takový hodně na kavalery, což je super, až na to, že goblini mají by default minus 20 do kavalery, no. A tak to s tím počítá, jako by mělo. Jo. Ještě tam jde další armáda, jo? Hele, dokonce jedna ideja je... Omlouvám se, že musíme utočit tady, no, ale to půjde. Jako, teď jsme jim jednu zahnali, takže bych to mělo jít i tak. Krásný. To dá. Ty jsi nejlepší spojenec, jak se na tebe všichni můžou vždycky furt stěžovat, to nechápu. A ne, ty můžeš jakoby zaútočit na kentaury, zabrat do kentaurského území, integrovat kentaurskou kulturu a pak mít místo goblinský kentaurskou armádu. Jízdu, jo. Ty kráso. Já to už by nebyli pavouci. Mohli by být kentauři na pavoucích. Takže já jenom vyjmenuji, co tam mají. Oni mají nějaký cavalry ratio, to je v pohodě, ale 15 combat ability, 0,25 choku. 0,25 kavalery a ještě mám zmysl 0,25 kavalery další do konce hry. Štekvajp. Jakože ne procent, ale jakoby vypůl nebo jak se... A oni si dobili to... Město to... Tak je to furt špatný, no. Podle mě, ale... A tak byl... já třeba mám totálně nebojový ideje, že jo? Jakože já nemám vůbec nic bojovýho, takže to až... Nebo že mám tam 10 combat abilitu. Já by the way taky, jsem jenom o tom, že jsem elf, tak... Já mám tento. Já mám nějaký nový vynález, moment. Believable Ruin Bomb. Ne, to už jsem měl. A to dělalo tu vazalizaci. Ale prosím tě, Hane, osvětli mi to, co vynálezy. Já tam teďka nejsem, Hane, budeš tam potřebovat? Ne, to je dobrý, teď je pokrajem. Vynálezy v podstatě 10 let investuješ něco a pak ti to dá možnou policy estateu artificerů a to dělá nějaký bonusy. A je to jako náhodný, co dostaneš za ten vynález. Třeba teďka tu mám nový je Portable Turret, jakože věže. Plus 10 siege ability, minus 10 movement speed. A moje special jednotky dostanou minus 20 shock damage received. To nezní úplně jako špatně. No má vůbec jakoby, ty jsou dobrý. Je tam taková jakože schopnost, nebo jak se tomu říká, Artifice Upkeep, což ti jako umožňuje tyhle věci držet a většinou to stojí 10, já mám 19, takže potenciálně můžu držet dva tady ty nějaký edikty, anebo jeden edikt a zkoumat. Jasně. A je to zajímavé. Jo. Popravdě zatím jenom zkoumám a teprve časem budu přemýšlet, jako co s tím. My jsme dokonce pak i více týrový tyhle ty věci. A můžeš mi pak nějaký to ty 20 a 30, nebo 30, jakože jsou pak ještě další jako úrovně. Aha. Může dát 30. Jako když si volíš vlastně bonusy z reformace, nebo tak. Že prostě máš nějaký zapnutý, jako... Neutoč tam! A v podstatě. To neboj, už. To byl obklik. Klidně tam zůstaň staré a mezi tím dobiju tu další pevnost. No já jsem tam, dobrý, já tam nejdu, já tam nechci. Dobře. Já jenom to, jak se tady mlátím u sebe revolty, tak občas. Jo. Jako jediná časný, škoda je, že tady to přepnutí na ten pause clan nedá nový mission tree, no. No to musíš udělat ten... Ten all clan. Jo. Ano. A tam je nějaká ta zabijácká disaster. Vím, že se vám tam jednotky. Už je nerputá. Jo. Musíme. Já se ptal, já jako. Už to není disaster, který ti spavne jakoby miliony. Ale... A hele, to je automaticky... Právě, no.
na automatické přesunutí a já se zatím odskočím. Jo, jo. Jo, jinak... dobrý. Tak Huane, já bych tak třeba, za rok bych docela cenil mír. Mm-hmm. Já myslím, že do roka to bude hotový. Co jste doma? Do Vánoc. Do Vánoc doma, no. Tyhle, tady jsou furt další a další štěky. Ale jdu na záchod, kdyby na mě vyhlásil někdo tak. Tohle, jo, to je... Nechápu, jo. Přišla tam ta keterara, že jo? Já si ji snažím vypísovat, ale ještě to nejde, ale za chvíli to podle mě půjde. Tak nemám jí naběhnout na kapitlu. No, tak jestli se tam dostaneš, tak jo, ale já nevím, jestli je dobrý nápad se úplně tady dělit, když tady je furt 300 000 týpů. No, jasně, no tak jo, mně přišlo, že už to dáváš, ale... No, ale okay. Když se neseřadí všichni, oni se furt jako rozprchávají, takže to celkem dávám. No jasně, dobrý, hele. Tak třeba teďka tady. Casually, vole, nějakých 150 tisíc. A dalších 70 tady zabijím zrovna. Hej, dostal jsem 2000 manpowerů, výborně, to jsem vždycky hrozně chtěl. to jsou úplně zásadní čísla v této válce. To jsou takové ty věci, které já běžně házím, ty vole, na svých studia magie, to jo. Co to studia magie? Čus. To je něco jako úplně. Zpátky. No, okej. A moment, já si potřebuji zkontrolovat, kde všude mám jenom armády. Jo. Nějaký přivezl ještě ze zámoří, víš? No, jelikož je budem potřebovat. Právě, no. Teď jsem je převezl jakoby z té Afriky a teď ještě jeden štek přivezl ze zámoří. A já myslím, že vypnu tuhle tu keteru a půjdou, bych typoval. Já ještě jeden štek připravím něčeho. Stále. Nice, štekvajp. Říká Baron von Stackenweipen. Ty vole. Je to tak? Jako říkat mi, tak můžeš samozřejmě. Já ještě možná přidám, že by zrušili Ali s nima. Jim nechce. Kdyby se nám podařilo mít 10 Warscore s keterou. No, ale nechci tě tím to. Já možná už ukončím tu válku. Oni je normálně obvyklí, dělají zločiny. Kdo u tebe dělá zločiny? Obyti. No, není možný. No. Já to je tím, že je Marek šikanej. Já je. Mě nedělají. U mě ne. Jako protože jsou všichni mrtví, nebo? Už ne. Všichni jsou kontejnovaný. Jo, kontejnovaný, já znamená. Asi je špatně vychovává. Nebo jak my říkáme, trade goods. Trade goods. Já myslíš. Dobrý. Já to ukončuju, Marku, jo? Celým. Asi jo. Okay, děkuji ti. Hele, do vás. Velice si toho vážím. Máš za co? Ty vole, takových favorů, to je za to bude určitě hrozných dátů. A vyhrál jsi to? No jako, celkem jo. Wow, ježíš, ale já nechci... Já jsem celkem takový... Já nechci, aby tenhle chlápek byl Witch King, já chci, aby jeho dědic byl Witch King, jo prdele. War against evil. Počkat, cože, můj soused je Witch King? Měl to zbýt, no. Cože? Ale je hodný. Witch King. Je strašně hodný. Soused nás civilizovaných národů je Witch King. Ano, je to hodnej Witch King. Good guy. Good Witch King. To je Witch King korvorisky, ten na lidi nechodí. Tak, a teď. Musím dobít úplně celý zbytek celý toho světa prostě. Tak viditelně ti to jde už, je to jednoduchý. Jako být o těch dopředu a mít ten 10 disciplíny navíc, tak to docela pomohlo upřímně. Je fakt přibuje, že mají tu lidskou military. Tady myslím všichni mají lidskou military.
To je vlastně pravda, no jo, máš pravdu, Elizna nemá. Ta, se, ta začíná s... jo. Ale... Jasně. Já musím dát pauzu, mě to tady připomínají. Přátelé, dneska mi teda moc pauzování nejde, tak ale děkuju vám za sledování. Doufám, že příště to trefím správně, tak zatím čau.